Zdar lidi, já jsem Dimitri, dalšího nového videa a dneska bude objasnění videa. Máte tuto video jako reakce, ale jenom objasnění a... A nevím. Ale chci říct, že ten týpek, lépe řečeno... Má heslo. Nebo prostě... Pindy. Izo Pindy. Tak mi včera řekl, že si myslí, že to video je fake. Tí 400 kliků. Že to prý není reálný, do hodiny udělá 400 kliků. A že prý taky umí udělat 100 kliků. A pak když to řekne, tak řekne, že udělal 4000 kliků. Ale vem si, že to video bylo zpomaleno 18krát. To video jsem natáčel 3/4 hodky až hoďku, tak nějak cca. A já to sestříhal, ty věci, které tam neměly být. Jako například, když jsem si upravoval kameru, nebo se přeřek, nebo jsem blbě řekl číslo. Všechno taky jsem sestříhal. A pak to správně jsem jenom zrychlil. Tak z 3/4 hodky je... 3/4 hodinový videa je... pár minutový video, na který se dá i už normálně koukat. Že bych nedal na YouTube hodinový video, kde posiluju, nebo snažím se dělat 400 kliků, tak by to nikoho nebavilo, koukat na hodinový video. Ty to nevohčíš, když uděláš třeba 100 kliků, tak a řekneš to 18krát, tak to jde vidět, že to je najednou nějaký úplně krátký na 100 kliků. To je to. Samozřejmě, jestli ty si to myslíš, že je to fake, tak já tě v tom nechám. A myslíš si to. Ale, že mě by to nenaštvalo, když já jsem za to rád, že jsem dal 400 kliků. A teď přijde týpek, který řekne, že si myslí, že je to fake, že to není nereálný, za hodinu udělal 400 kliků. Že taky umí udělat 100 kliků a kdyby to zrychlil, tak by napsal, udělal jsem 1000 kliků. Ale přitom udělá třeba 100. Já nemám za potřebu fejkovat videa silovací, který dělám pro sebe a ne pro nikoho jiného. A samozřejmě myslíš si, co chceš, ale prostě není to fake. A i Jirka, který byl u toho, když mi to Milan říkal, tak říkal, že si myslí, že je to reálný. Hoďky se to dá udělat 400 kliků. Jirko, ano, dá se to udělat do hoďky. Ale je tady týpek, lépe řečeno Man Heisler, který si myslí, že se to asi nedá udělat. A ještě si myslí, že je to fake a že jsem udělal nějakých 100 kliků, pak jsem to zrychlil a napsal jsem do názvu, že jsem udělal 400. Opakuju pod třetí, není to hate, jenom objasnuju. Škoda, protože jsem prostě za to byl rád, že jsem to dal, že jsem si dal cíl a ten zněl udělal 400 kliků a já to dal. Tak jsem se to natočil. Zřekl jsem to, sestříhal jsem to, dal jsem tam hudbu. Pak přijde týpek, který mi řekne, že je to fake. Rozhodně mě to i naštvalo. A ještě si říkal, že to není klik, to co jsem dělal. Tak jestli teda tuto někdo zvoní. A co to je teda? Že tam jsou kliky. Ty kliky jsou i lepší než normální, protože... jdu celým tělem až dolů. A při tohle země mi to třeba dovolí. Ale tím, že mám ty bradla, tak můžu jít až sem. Je tak. Dříve než nám klesnou víčka, těsně před spaním, uvidíme večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamávám.